tady Rajni Šáva, vítám u Smouky, což je věžba z kouře svíce. Já si tady budu teď nanášet nějakou dobu kouř, vy se zatím můžete ladit spolu se mnou na své srdce. Já se budu ladit na svoje, vy na to, který máte v hrudi, spojíte se se svým nitrem. Uvidíme, co nám tady dneska vyjde. Doufám, že svíčka má dneska čmudivou náladu. Nezapomeňte, že pokud byste chtěli svoji vlastní věžbu z kouře svíce, tak je k objednání v mém e-shopu na webových stránkách. Stejně jako třeba je tam i Exo a podobně. Takže pokud byste měli chuť, abych vám vyvěštil takhle netradičně, nebo tradičně vlastně, tak si můžete věštbu objednat. Tak. Mrkneme na to. Můžete se dívat se mnou, já vám to ještě ukážu trošičku víc zblízka. Naleďte se na to. Tak. Já se s váma na to podívám. Vidím tady člověka, který se chystá skočit do vody ze skokanského můstku, ale je to takový ten, když je závodní plavání, že skáčete z toho stupínku. Já nevím, jak se tomu přesně říká. Tak tam mám pocit, že ten člověk je připravený ke startu, že je ochotný vyskočit a plavat. A vnímám tady ubíhající čas, vyloženě. Já tady vidím číslo třeba 85, jo. Ale cítím tady v tom kouři, jakože ty čísla se mění, jako když se mění na návěstní ceduly na vlakovém nádraží, jo. Že to jakoby předsvakávají ty lopatky těch čísel a mění se. Takže v tom vnímám jako hodně takový to odpočítávání. A jedeme. A čekáme, než přijde ten správný moment, aby jsme mohli vlastně skočit do něčeho. Zajímavý taky je, že z určitého úhlu pohledu toto nemusím vnímat jako pozici startovní, ale pozici odpočinkovou. Vnímám tu i člověka, který je jako na čtyřech a vlastně odpočívá na nějakém podstavci. Nevím, jestli cvičí jogu, anebo jestli to má ještě nějaký jiný význam, ale že tam cítím trošičku i sexuální podtext, ale nepřijde mi, že by to bylo nějakým způsobem jako zkažené v uvozovkách. Jo? Přijde mi, že to tak prostě ten člověk má a že to tak potřebuje a že si to jako užívá. A vlastně to, co v tom postoji vnímám, je obrovský klid, že mu to přináší obrovský klid. Vybavuje se mi teď i film, a teď se nezlobte, že nevím to jméno, já jsem teď o něm hovořil při jedné konzultaci, který běžel na HBO Go, o dívce, která trpěla autismem a které dělalo velmi dobře, když se zavřela do takové klícky, jako se zavíraly krávy na jatkách a jí to vždycky přineslo obrovský jako klid. Jo, tak ten klid tady já cítím, klid jako mysli, doslova. Podíváme se dál. No a tadyhle je jakoby postava, která leží na zemi. Která leží na zemi úplně v odevzdaném, jako zase další jogová pozice. Chodíme, že to je pozice mrtvoly. Že úplný odevzdání, klid. Odevzdávám se všemu tomu, co je, ať se to děje. Že mám dojem, že kolem té postavy se toho hodně děje. Ale ona i v tom je v naprostém klidu. A i mi chodí, že to tak jako vítá, jo? Že to není, že by k tomu měla nějaký odpor, nebo že by šla do klidu právě proto, že se ty věci dějí. Ne. Ta postava tam je jako v klidu v tom, jak se to děje
a vnímám tam u ní docela dost tichý úsměv. Hodně mě zajímá tenhle ten tvar, trošku mi to připomíná jako katanu nebo něco. A nebo nějakou... katanu. Ne nějakou. Ještě se to otočíme. Tady vidím postavu, která leze po zemi po čtyřech pro změnu. Jakože leze ku předu a něco hledá. Úplně očima je někam zaměřená do nějakého bodu. Něco hledá, jako kdyby hledala ztracený brýle, ale tady o těch brýlích není ani slovo. A na zádech má takový kužel zvláštní, takový výrůstek. Pomalu mi to připomíná takový ty... věže z písku, který jsem kdysi jako malej dělal s bráchou někde u moře v Německu. Přičemž vůbec netuším, jakou to tady má jako úlohu na těch jeho zádech. A pak tady vnímám postavičku neúplně nepodobnou té, která je na kofile. Takovýho s takovým turbanem postavičku a ta něco drží, jako kdyby stála na stráži. Tak nevím, jestli drží nějakou zbraň, nebo ale je v takové pozici zase nějakého soustředění, klidu. Ten klid tady hraje hrozně velkou roli. Teď tady v té postavě, teď jak leze po těch čtyřech, vnímám, že ten roh, který mu roste tady ze zad, snímá nějaký anděl. Je to jako kdyby ten anděl chtěl odlomit něco, co mu už nenáleží, co mu nepatří. Ještě si to otočíme. Tady zase vidím polohu takovýho, takovou velmi uvolněnou, jako když se někdo rozvalí na gauči nebo na nějakém křesle. Vidím tady muže s takovou šošolkou na hlavě, který tady něco popíjí a někdo ho u toho jako chce obejmout. Ale on svoji pozorností, nevím kde je, asi je taky jenom v klidu. Takže víceméně ta věžba z kouře nám ukazuje jako klid v různých podobách. Klid, který si máme užívat, něco jako chill out. Že to bude teď asi tou nejpotřebnější věcí, jako najít si chvilku, kdy můžu prostě jenom odpočívat, nic neřešit. Pokud pracuju, pokud třeba pracuju, tak tam mít takové klidné soustředění. Pokud můžu, tak si zamedituju. A nebo dělám něco, co mě prostě přinese vnitřní klid. Ať už je to, teď se mi chce říct svěrací kazajka, anebo je to třeba ten pocit, že zabalím se do peřiny tak, abych se nemohl vůbec hejbrat. Jo? Že mě chodí, že tady je potřeba něco trošku jako zvnějšku tomu tělu dát jako pocit, že ho něco jako drží, objímá. V podstatě by se dalo říct, že je to nedostatek obětí. Nedostatek obětí. Tak takhle vyjevila věžba z kouře svícena. Já se budu těšit příště. Pa, pa.